Grilování a posezení u ohně je v Kralupech stále oblíbenější. Město se proto rozhodlo vít občanům stříc výstavbou dvou nových veřejných ohniž. Nové místa jsme udělali v lokalitě Strachov, což je velká zelená lokalita, která už nám v jedné části dorostla a vlastně už z bývalého projektu, který tady byl, tak tam ty místa měly být. Měly tam být nějaké sportové, nějaké odpočinkové místa, takže jsme zvolili toto grilovací místo. A druhé grilovací místo jsme vlastně udělali na takzvané bývalé pozorovací rozle. Která, které jsou vlastně v Kroupech a okolí tři a dříve sloužily vlastně k obraně e, areálu chemických výrob. To druhé místo na tom maceláku, tak to jsme vyloženě udělali tam, kde vlastně lidi si ohniště dělali by přírodní, takže jsme vlastně to místo se snažili respektovat, protože ty lidi byli zvyklí tam chodit, takže jsme to udělali přímo tam. No a konkrétně tady na tom, na tom strachově jsme přistoupili k tomu, že je tady vlastně to území takový, že má jako velký potenciál k tomu, aby sem lidi chodili a chodit určitě budou. Grilovací místa, která jsme tady začali dělat v minulé době, se hodně osvědčila. Občané to využívají, dokonce v některých lokalitách se na to píšou pořadník na víkendy a tráví tam třeba celé víkendy, včetně toho, že se tam nějaký soudek piva a vlastně v té přírodě můžou být města. jsme začali na sídlištích a v těch blízkých oblastech toho města, kde ti lidé, co nemají zahrádky nebo nemají chalupy, tak si rádi i třeba něco ugrilují a lepší, než aby to grilovali na balkoně a čuchali to vlastně všichni sousedi. Takže těm jsme dali tuto tu možnost. na no to okolí těch kralup, byť to se třeba některým nezdá, tak je skutečně podle té řeky pěkné a jsou tady, tady spousta pěkných míst, kde se dá strávit právě ten víkend, ať už třeba ve spacákách a u tohoto grilování a nějaký třeba posazení, hra na kytaru a podobně. Takže fakt to lidé využívají. Nejde tedy jen o samotné grilování, ale i o formu komunitní zábavy a odpočinku, která město zase tolik nestojí. Když vezmu teďka ty poslední dvě místa nejnovější, tak ty vyšly jedno zhruba na 200 tisíc korun, včetně DPH, realizovala je firma Citizen Living z Libiše. Součástí zakázky je také údržba a úklid veřejných ohnišť a grilů v sezóně tak, aby každé společnosti byla tato místa vždy k dispozici čistá a uklizená. Pro Kralupy TV Věra Dušková.